Takže u mě jako problém to je, u ní zase ty nohy a jdem to dělat. Takže máte raději teplo. No tak to je jasný. Dobře, děkuji. Zeptám se na to samé vlastně i vás, já půjdu stejně i vám tam, takže to máš jedno. Co to předvedl, no jasně. Takhle, jak seš teď tam, tak takhle. No, zeptám se to samé, jak se tady žije? Docela dobře, ale zima, kdyby nebyl. Co vám ty mrazy způsobují teď? Jak se to projevuje? Je to těžké pro vás chodit ven, nebo? Je. Vy máte nějaké problémy zdravotní, jaké? No, já to mám rozdělené pomoce. Chodíte taky na dřevo každý den? Ne. No, ne. No já s Pavlem. Dá se tady takhle přežít jako i tu zimu krutou? To už se dá, no, jako, no, tak... Tak když se topí, tak jo, ale... Dá, to už se jako dá, no, ale... No. To by to nepřežili, jsme. Co děláte celý den tady takhle? No, máme práce půl. Půl práce. A co děláte třeba? No, tak já si třeba kreslím. A nebo si čtu Biblí. Umývá nádobí a takové. No, jako uklízá to. Uklízám tady. Co říkáte tomu svému údělu, jak jste se dostali vlastně takhle ven, bez domova, co tomu říkáte, tomu svému životu? Je to zbytečný život. Já jsem si... Je to těžký život? To mě jo. Chtěla byste mít domov opět? Chtěla. Je těžké sehnat asi někde ubytování, nebo jak se k vám staví úřady? Nějak, protože mě nedají nic. Mě posílají na Charitu, podejní mě, tam já nejdu. Takže je problém najít jakýkoliv domov? Je. Co byste si přála se svým druhem někde bydlet, nebo jakou máte představu, co by vám stačilo, nebo? No, aby tam byl dvůr a mohl držet drůbež a takový, to mě bavilo. Takže prostě psi, drůbež. Ano. A to by vám úplně stačilo. Je třeba práci nějakou, pokoušíte se sehnat, nebo je možné sehnat práci? No práci, to jsem se optal jako na pracáku, já už jsem starý, mě nevezmí. Kolik vám je? 58. Takže vás nikdo nezaměstná? Ne. Pokoušeli jste se hledat práci a nejde ano. To? Ano. A na pracáku se pokoušeli, neexistuje. Nedají nikde. Ani no. 50. Nedají. A má nemocný tonda, bakraněný infarkt. Takže vlastně nic jiného, než bydlet venku vám nezbývá. Ano, přesně tak. Co říkáte té iniciativě těch lidí, kteří vám sehnali tuhle buňku? Díky nim vlastně nebydlíte ve stanu. No tak za to, jako, to už jsme jako poděkovali, za to jim děkuju. Jako jsou hodní. No a jinak nemám čem... Ještě před pár týdny byla tvrdce bezdomovců v tomto stanu. Bez nadsázky se tak dá říci, že darovaná buňka jim doslova zakrátila.